Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás na webu www.životbezhranic.cz a rádi bychom vás informovali o tom, že jsme pro vás připravili nový článek s názvem Skálopevná víra vytvořená z naděje. Jak na to? Který pro vás připravil náš průvodce Robert Slovák. Abyste mohli dosáhnout života bez hranic, tedy života svých snů, je nezbytné, aby rostla vaše osobní víra, že i vy takového života můžete dosáhnout. A dnes se podíváme právě na to, jak ve vašem životě může být vytvořena skálopevná víra rovnou z vaší naděje či nadějí, které si hýčkáte. Víte, naděje má pro náš život speciální význam a je skutečně nezbytná pro to, aby vznikla víra samotná. Jestliže si chcete přečíst o tomto tématu více, klikněte na link níže pod tímto videem a běžte na naši stránku, kde si máte možnost přečíst celý článek. Tuto chvíli vám přejeme hezký den a uvidíme se na druhé straně.